Ahoj, jsme šermířská a kaskadérská společnost Černá růže. Často se nám stává, že po představení za náma chodí lidi a ptají se, jestli do sebe opravdu reálně kopeme, mlátíme a jak to vůbec je. Tak jsme se rozhodli pro vás natočit pár instruktážních videí, abyste viděli, jak tyto kousky provádíme a že se nám opravdu nic nestane a přesto to vypadá opravdu reálně. Tak jdeme na to. Právě vám ukážeme techniku úderu pěstí do obličeje. Čeho máte dbát? Takže první, úhel kamery, nebo diváka v hledišti, akci, reakci a dozvučení, aby to bylo reálné. Vstup blíž. Takže, když provádíme tento úder, míříme na tvář, na spodní čelist, anebo těsně před obličej. To trénujeme tak, že si dotyčný, který dostává ránu, před sebe dá takhle ruku a mlátíme do té ruky. On podle toho reaguje. Další je důležitá reakce na úder pěstí. Vypadá to asi tak, že když udeříte direktem, tak on musí zaklonit hlavu dozadu. To samé, veliká chyba je, když já půjdu hákem a on udělá to samé. A nebo půjde na druhou stranu. Jo. Takže hlava jde vždycky s úderem. Takže direkt, hlava dozadu. Hák, hlava do strany. Další důležitá věc je rozpohybované tělo. Že nemůžete přijít a udělat tady to. Musíte se správně postavit, musí tam být vidět pěkný čistý nápřah. A dohrávka, jo. Tým sobě a je taková vymodit, jo. Žádný nápřed velký, prostě jenom bum. Z toho není cítit, že by to bylo něco velkého. On samozřejmě na to musí adekvátně reagovat. Že mu nedám tady tu úmu a on nebude přisát a rozhát. Pak je ta střední, jo. Ta střední, takový umířený nápřed. Není to úplně celým tělem, že do toho chceme dát plnou sílu, ale je to spíš takový efektivní. U toho háku je dobrý si pomoct švihem, aby to bylo trošku rychlejší, ale nemůže to bylo stůl, aby jsme nešli takhle celou rukou, ale aby jsme si hezky otevřeli, jo, a tady to zavřeli. No a samozřejmě ta největší značka, jo, jak bych to odváděl, nápřah. A dalším, jo, nejdřív jde ruka, a po ruce, pak do ramena a celý to. Další věc je taková, že když se správně napřáhnete, rozpohybujete tělo, tak on musí reagovat na úder pěstí. Takže reakce je zase, jak říkám, adekvátní. On mi nedá malou ránu, neudělá velký efekt. Jo, dáš mi, teďko mi dej menší ránu. Jenom pohybuju hlavou, žádný ramena prostě není tak velká, takže udělám ho zase. Jo, jsem docela v pohodě, dej mi větší. Jo. Trošku hodí, už ty ramena se tam pohybují, ale pořád ty kyčle jsou v jednom směru. Jo? Je to sice větší rána, ale nedostává. To chceme, aby ten divák vnímal. Pokud máš velkou ránu, kterou tam stojí. Ta značka už samozřejmě musí být taky taková, aby jsme jim řekli, to byla velký úder a jeho to prostě vyřídilo. Chceme taky, můžeme si vybrat, jestli ten člověk dostane ráno, musí to bude utácet, nebo dostane ráno a jde na zem. Není dobrý během jednoho vystoupení, aby šel člověk po každý ráno na zem. Jo. Je lepší, když mě budeš vidět. Různě, abych já si tam vrávoval, tím dostane i on čas. Jo, dostanu ráno, udělal značku. Podíval se na něho, aby věděl, že může pokračovat. A on mi rád zase další. A aby to nebylo zbrklý, aby nešel jedna rána, druhá rána, nějak se tam takhle, se tam hašteřili, tak je lepší dát mu bombu, ten dochyně a hraje. Ten má čas prostě jít si k němu, udělat to takhle, jo, rozmyslet si věci. Názorně si ukážeme zpomaleně, jak to tady kolega myslel. První budu facku. Direkt, následovně, velký hák.
Štěpán vám tady zpomalně ukáže, jak reagovat a kdy mi dá znamení, abych já věděl, kdy můžu udeřit znovu. Packa. Direk. Tak, teď jste viděli, jak značkovat a jak neuspěchat údery a teď si ukážeme vůbec asi po úhlu kamery nebo diváka, jak to celý dozvučit. Asi takovou druhou nejdůležitější věc. Jak už jsem říkal, ve filmu vám to dozvučí zvukaři digitálním efektem, naživo si to musíte udělat sami ten zvuk. Úplně asi takový nejzákladnější je to, že když jdete někomu direktér, tak on se postaví do středu, kde levý střed. Já mu dám vide a Štěpán si tady rozevře ruku a já ho praštím do té ruky, Štěpán si zakloní hlavu. Když to projedeme rychleji, ty lidi neuvidí, že jste ho netrefili, že jste trefili ruku a slyší tam zvuk. Názorně ukážeme. Já se natočím tak, aby vy jste byli jako v divadle. A můžete být já. Ještě jednou, prosím opakování. Tak, to byl takový první ozvučení, který si můžete udělat při živém vystoupení. Takový druhý ozvučení je, že při nápravu hákem se udeříte do ramene, do hrudi, anebo se to dá udělat tak, že si bouchnete takhle přes stehno. Můžete si do toho přidupnout, jako já na trávě vám to udělá takový připlumený zvuk. Další ozvučení vám může udělat kolega, kterého mlátíte. To je tak, když jdete třeba dvě ráno do snou, že si on sám vlastně. Taková facka se ve filmu dává na ostro a my se to teď právě předvedeme. A právě jsme vám vysvětlili nejdůležitější a nejzákladnější techniky úderu pěstí na obličej. Ať to direktem, hákem nebo fackou. A teď si vysvětlíme, jak správně nastavit kameru, anebo jak se správně přizpůsobit pohledu diváka v obecenstvu při živém vystoupení. Tohle je nejzákladnější úhel, kam postavit kameru nebo kam si postavit svýho soka při živém vystoupení. Není tam vidět žádná mezírka, nic, když ho udeřím. Nikde není vidět, že jsem se ho ani nedotkl. Pak si tam dodal zvuk, ale to si ukážeme později. Teď vám ukážeme druhý úhel postavení kamery. A tohle je druhý úhel kamery, kdy je zase zabíráno ten, kdo dostává pěstí. Výhoda je to, že je to točený skoro direkt, takže není vidět vlastně ta mezera, že jsem ji opravdu nechyt. No. Názorná ukázka. To je další a asi vůbec nejtěžší úhel, jak mít kameru, protože se může stát, že se to tomu, kdo dává úder, nepovede. Jde moc brzo před obličejem a je tam vidět takováhle mezera. To mu zaměříte tak, že míříte svým sokovi na tvář nebo téměř na ucho, abyste zakryli tu mezeru a on musí včas zareagovat. Takže to se taky stáhne. A já samozřejmě musím stáhnout k sobě, abych se mu vyhnul. Ukážeme vám to zpomalněji, což je asi takové. To samé platí u direktu, když bych stál, nemusím mu jít přímo na bradu, protože tam by mohlo být vidět mezera, nebo by nám to mohlo ujet a já bych ho opravdu zasáhnul, ale jdu mírně vedle hlavy. Ten direkt ještě jsou různý způsoby, ale ještě třeba osvědčený, není špatný, můžete na hlavu, jdete vlastně na ten obličej a jdete vedle a pak si tu ruku trefíte rameno. Jo. Taková vlastně, můžeš to použít na ten hák, kde jdete hák, jo. A jdete těsně vedle té hlavy a trefíte to rameno, což teda oni nikdo nevidí, že to zahlalo. A jemu to ještě dodá tu energii a ten kontakt, aby zahrál tu značku. Ukaž direkt.
Pěstí měl vypadat. Lepšího efektu docílíte tím, že si použijete umělou krev, jak jste mohli vidět a právě vidíte. My doufáme, že toto video pomůže začínajícím šermířům, aby věděli, jak ukořenit své vystoupení, a v příštím díle se těšíme na viděnou. Ahoj!